Linka číslo 104. Směr náměstí Republiky. Michálkovice. Příští zastávka u lékárny. Příští zastávka u lékárny. Zastávka na znamení. U lékárny. Příští zastávka u pumpy. Příští zastávka u pumpy. Zastávka na znamení. U pumpy. Příští zastávka na Jánské. Příští zastávka na Jánské. Zastávka na znamení. Na Jánské. Příští zastávka na Najmanské. Příští zastávka na Najmanské. Zastávka na znamení. Na Najmanské. Příští zastávka Zoologická zahrada a Botanický park. Příští zastávka Zoologická zahrada a Botanický park Ostrava. Next stop Zoological Garden and Botanical Park. Zoologická zahrada a Botanický park. Příští zastávka Vysoká škola podnikání. Vysoká škola podnikání. Příští zastávka Revírní bratrská pokladna. Revírní bratrská pokladna. Příští zastávka Jakovecká. Příští zastávka Jakovecká. Zastávka na znamení. Jakovecká. Příští zastávka Stadion Bazaly. Příští zastávka Stadion Bazaly. Zastávka na znamení. Stadion Bazaly. Příští zastávka Most Pionýrů. Most Pionýrů. Příští zastávka Husův sad. Husův sad. Příští zastávka Konzervatoř. Konzervatoř. Tento spoj má přípoj na trolejbusovou linku číslo 102. Příští zastávka Českobratrská. Českobratrská. Příští zastávka náměstí Republiky. Příští zastávka náměstí Republiky. Přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop. Náměstí Republiky. Change for regional and long distance connections. Náměstí Republiky. Konečná zastávka. Vystupte prosím. Last stop. Please exit this vehicle.